obří slalom. No a jdeme se tedy kochat závodem, který snad bude k vidění skrze televizní kamery, protože organizátoři museli reagovat na velmi špatnou viditelnost a snížit start. Nakonec nás tedy bude čekat trošku kratší obřák, než jsme tady zvyklí. Hned začínáme s jedním ze spolufavoritů. Číslo jedna má dnes na trati Jan Kraněc. Jinak doplňme, že autorem prvního kola je Michael Bansner z týmu Američanů. Kraněc má velké problémy s tou viditelností a podjel dvě branky. Jak se to celé ukáže v konkurenci, to uvidíme za několik minutek. Každopádně Jan Kraněc v letošní sezóně už byl dvakrát na stupních vítězů, když v Altabadi skončil dvakrát na třetím místě. A teď už je tu výjezd. A sami to slyšíte z ruchových mikrofonů. Ta fantastická atmosféra kotle pod sjezdovkou v Adelbodenu burcuje lyžaře. Těžké branky v závěru, čas 58.60, to je samozřejmě výrazně kratší čas, než jsme běžně zvyklí vídat na této trati, ale je to všechno reakce na to počasí, které panuje ve Švýcarsku. Organizátorům pomáhá samozřejmě se zvládáním těchto náročných podmínek také švýcarská armáda, která je běžně přítomna na závodech světového poháru, ať už lyžování nebo třeba biatlonu, klasiku a podobně. Henrik Kristoffersen je jedním z nejúspěšnějších závodníků startovního pole tady na této trati, protože Kristoffersen byl už pětkrát na stupních vítězů Adelbodenu, naposledy na druhém místě loni za Odermatem, který bude útočit na hat-trick. Třech triumfech v řadě za sebou a podívejte na ten náskok. Ten je obrovitánský pro Kristoffersena. Henrik Kristoffersen je jeden z černých koní. Ačkoliv mu nevyšly závody v Altabadi, tak teď je na prvním místě s náskokem téměř sekundy. A tohle se povedlo. Kristoffersen, který je znám s tím, že si hodně hraje s materiálem, snad už definitivně vyladil nejen lyže, ale také boty, s kterými měl problémy v posledních závodech. No a na svém oblíbeném kopci mu to vyšlo. Domácí ikona současného lyžování Marco Odermatt, dvojnásobný vítěz velkého křišťálového globu, je na trati s cílem jednoznačným získat hat-trick v podobě třech triumfů na Königsbergli v řadě za sebou a hned do toho jde v prvním kole. Tohle je jízda fantastického obřákáře. 94 setin sekundy náskok v tuto chvíli, to je úžasná jízda. Tady si to trošičku pohlídal. Nebylo to úplně s nejlepším nájezdem. Ale tady jede Odermatt opět to, co umí nejlépe. Vysokou stopu s rychlým výjezdem z oblouku. Sekunda 54 setin náskok na Kristoffersena. A jen se potvrzuje to, co zmiňovali Feller. Nebo například také týmový parťák Marka Odermatta, Loic Meyert či Chorvat Zubčič. V současném obřáku se bojuje o druhé místo. Neudělá-li fatální chybu Marco Odermatt, tak je vítězem. Ale nepředbíhejme, je tu ještě druhé kolo. Každopádně teď si Odermatt doma užívá tu obrovskou podporu publika. Více než 10 000 fanoušků v cílovém prostoru a dalších až 10 po trati. Ji drží palce muži, který vede. Se startovním číslem 4 na trati je Filip Zubčič. Chorvatský závodník má v letošní sezóně velmi slušnou formu napříč disciplínami. Dvakrát čtvrtý ve Val d'Isère a v druhém obřáku v Altabadi. No a v italském středisku na sjezdovce Gran Arisa v tom prvním ze dvou obřáků bral dokonce druhé místo. Tam vyzval k velkému boji Marka Odermatta. Zubčič tady byl třikrát na druhém místě v letech 2020 a dvakrát 2021.
kdy nestačil pouze na Alexise Pantyrota. Teď je chorvatský závodník na třetím místě a Alexi Pantyro by nás měl čekat v tuto chvíli dle startovní listiny. Ale máme informace o tom, že Pantyro chybí na startu, protože je v Bernu v nemocnici. Není v tom nic vážného, ale jeho manželka Romane se musela podrobit vyšetření, protože se možná blíží jejich slavný den, tedy příchod potomka do rodiny Alexise Pantyrota. Teď už se ale pojďme soustředit na další pokračování závodu s číslem 6. Je tu švýcarská kombinéza Gina Kvyecela. Startovní intervaly jsou výrazně kratší, než tomu bývá zvykem. Právě kvůli té mlze byly staženy na minutu 15. A tak nevidíme úplně kompletní jízdu i té nejlepší sedmičky. Kvyecel bojuje. Tady trošku snesla stopa, ale švýcarský závodník v cíli na druhém místě. Sekunda 46 setin a opět velmi intenzivní byla reakce domácího publika. O 8 setin rychlejší čas než podání Henrika Kristoffersena, který tedy klesl na třetí místo. Ale i tak, ten odstup od Odermata, ten je obrovitý. Startovní číslo 7 Loic Meillard. Dvakrát ve své kariéře stál švýcarský reprezentant nastupních vítězů po tomto obřáku. Celkem dokázal zajet 14 pódiových závodů ve světovém poháru. Loni skončil na třetím místě a v roce 2021 bral také třetí příčku. Teď ale přichází o lyži a bohužel naděje na úspěch pro švýcarského reprezentanta vzali za své. První výpadek. Tady ještě jednou ta opakovačka a problémy. Loic Meillard je blízký kamarád právě vedoucího Marka Odermata. No a tam se zdálo, že ten nájezd do té brány byl těžký i v tom, že neviděl díru, která se nacházela v jedné z branek, a tak přišel Loic Meillard o lyži. Bohužel tedy švýcarský tým zaznamenal jednu ztrátu. Na trati Alexander Schmidt, čerstvý otec, před tuším, že novým rokem se mu narodil první potomek. Devětadvacetiletý závodník čeká na své čtvrté pódium už relativně dlouho. V prosinci roku 2021 skončil naposledy na bedně, když byl třetí v Altabadi. Teď ale chyba při nájezdu ten poslední úsek, který je nejslavnější, který je nejbouřlivější, ale zároveň také nejnáročnější. Mimochodem, možná v první 15 márně hledáte jméno Juana Averdua. Tak ten se zranil a Andořan, který se jako první zástupce této malé země dostal na stupně vítězů, tak jeho zranění jej nepustí do následujících několika týdnů. Uvidíme, zdali se stihne ještě v letošní sezóně Juan Verdu a vrátit. Každopádně snad by to měl být výpadek na nějaké 3-4 týdny. Uvidíme. Mimochodem, měsíční pauzu si od závodního lyžování musí dát další z Francouzů a tím je Mathieu Fèvre, který si zlomil v tréninku klíční kost. A tak také Fèvre bude pár týdnů absentovat ve světovém poháru. Mezitím tu máme rychlý výpadek, který potkal Filipa Della Viteho. 22-letý italský závodník tak nezvládl
další obřák v této sezóně vypadl ve Val d'Isère, nedokončil ani v Altabarii první obřák, tak pouze z 18. prosince se mu počítá 13. místo z Granarisi. Manuel Feller, rakouská naděje, poté co se zranil Marco Schwarz, tak Feller vyhlásil boj o první trojku v obřáku. Letošní sezónu začal dobře, když vyhrál v Gurglu slalom světového poháru. 39 ztráta. No ale Feller jede v porovnání s konkurencí vyjma od Jermata velmi dobrou jízdu, velmi precizní, 70 ztráta. To je v tuto chvíli druhý nejlepší mezičas. Trošku chybička a pozdní výjezd v té optimální linii, ale Feller se vrátil. Ale kvalitní jízda, druhé místo s náskokem více než 0,2 na Gina Cavicella, ztráta na Odermata i v tom zkráceném obřáku. Stále výrazná, téměř sekunda a čtvrt. I tak ale Feller může být spokojený. Cavicella odsunul na třetí příčku a mimo pódium je v tuto chvíli Christoffersen. Ztráta 1,54. Odermatt časem 56.15 na první pozici. Na startu Stefan Brandsteiner. 32letý závodník z Niedernsilu. Nedokončil druhý obřák v Altabadii. V tom prvním byl na 8. místě, takže na velmi solidní výkon. Díky němu se Brandsteiner dostal do té druhé losované skupiny. 60. start specialisty na obří slalomy ve světovém poháru. Tady trošičku záklon, ale Brandsteiner je na druhém místě. Rakušané vyhlásili, tak říkajíc, válku Švýcarům v rychlostních disciplínách. Tam se trenéři hodně čertí na výkony rakouských sjezdařů. V těch technických disciplínách je to přeci jen trošičku lepší. Ale Brandsteiner dnes dokázal, že i ten tlak médií, diváků a samozřejmě trenérského týmu vzrostl, tak se reagovat prostě musí. Odermatt první a Brandsteiner druhý, Feller třetí. Rasmus Vendingstad, startovní číslo 12. Sezóně byl na druhém místě v Palisades Tahoe. Jinak celkem má na svém kontě, nepočítáme-li týmový paralel, tak 3 pódiové závody. Krajenská gora druhé místo v roce 2019, ve stejném roce vyhrál v Altabady. Paralelní obří slalom, no a už zmíněný únorový závod loni Palisades Tahoe a třetí příčka. Teď je na čtvrté pozici, Rasmus Vendingstad porazil i Cavicella s Christoffersenem. Talent tohoto závodníka brzdili také zdravotní komplikace, ať už se jednalo o problémy se zády nebo koleny. Rychlý sled závodníků, přeci jen ten startovní interval činí pouze minutu 15. A tak už se díváme na 23-letého atleta McGretta. 6x v kariéře pódium, 2 vítězné závody. Oba dva slalomy ve Flachau a v Courchevel v březnu roku 2022. I v letošní sezóně měl atleta McGrett dobře rozjeté slalomy, například v Madoni di Campiglio. To bylo 8. místo.
Šestý z Altavady je z druhého obřáku, teď na čtvrtém místě. No, možná se malinko zlepšila trať, že se i technické četě podařilo mírně vytáhnout ten stále padající čerstvý sníh, který zapadává tu optimální stopu. Švýcarský tým teď bude s netrpělivým očekáváním sledovat jízdu Tomase Tumlera, veterána švýcarského obřákového týmu. 34 let na kontě, 115 odjetých závodů ve světovém poháru, dvakrát pódium. Prosinec roku 2018 přinesl pódium a třetí místo v obřáku. Vidí vrchlíku právě Tomasi Tumlerovi. No, tohle není špatná jízda. Teď trošičku zazmatkoval Tomas Tumler. Možná i ten kratičký přechod viditelnosti nahrál té chybě. Každopádně ty podmínky jsou dnes velice náročné. Mlha postupuje směrem k cíli, respektive klesá. No a Tomas Tumler na desátém místě, ztráta 2.01. To hodně hrbolatá trať, i dojezd do cíle není úplně optimálně vytažený, tak říkajíc na rovinu. A po náročné trati mají závodníci co dělat, aby zdárně zastavili. Jako teď právě Tomas Tumler. River Adamus, talent ze Spojených států. V Bormiu debutoval ve světovém poháru ve sjezdu. Právě jeho trenér stavěl tuto trať, takže by mu to mělo sedět. Teď ale podjetý nájezd na Hank. Dvě sekundy, jedna setina ztráta, desáté místo v průběžném pořadí pro Rivera Adamuse. Jeden ze spolu kandidátů na velký křišťálový globus, Alexander Aumont Kilde. 31-letý zkušený nor v této sezóně bodoval v obřích slalomech, respektive dojel si pro solidní 13. místo v Altabadi. Naposledy 29. prosince bral třetí místo. Teď potřebuje získat nějaké body, aby alespoň trošku stáhl, řekněme, tu ztrátu na vedoucího muže hodnocení světového poháru. No a tohle nevypadalo na Kildeho, to byl spíše nějaký z techniku. Alexandra Aumont Kilde už se blíží nájezdu na závěrečný padák. Tohle bylo velmi solidně najeté a Kilde se nezalekl špatného počasí. Podívejte na to. Alexandra Aumont Kilde je na třetím místě, sekunda 15, ztráta. Norský tým tleská a uznale musí zatleskat také švýcarské publikum, které zcela pochopitelně drží palce nejvíce domácí jedničce Marko Odermatovi, tedy muži, který je ve vedení. No, už ve své kariéře měl Kilde obřáky na pódiu, takže by se po delší době dočkal. No, uvidíme. Teď každopádně se 17. Giovanni Borsotti.
poslední době nejstabilnější výkonnost v italském týmu předvádí právě Giovanni Borsotti. Borsotti v tuto chvíli v cíli, no a ten odstup je přes 2,5 sekundy, nebo respektive přesně 2,5 sekundy. 14. místo, poslední klasifikované pro italského závodníka. Italům do jisté míry vstup v řákové sezóně nevyšel. Nedaří se De Ali Prandinimu, nedaří se De La Vitemu, no a tak ten prapor italských závodníků drží právě Giovanni Borsotti, který ale dneska na elitní desítku zatím ztrácí výrazným způsobem. My pokračujeme dále. Tohle je 26-letý Rakušan Rafael Haaser. 52 závodů ve světovém poháru. Na své kariéře několikrát v elitní desítce. Tady v Adelbodenu se mu to ale nepovedlo. Se blíží sekundě a 3/10 v podání Rafaela Haasera, který teď je na 10. pozici. Možný přepis osobních statistik je na snadě. Musí se jet na absolutní riziko, to samozřejmě ví i Luca De Ali Prandini. Každopádně ale italský závodník, který je vypadl z první patnáctky po tom neúspěšném vstupu do sezony, musí částečně jet i hlavou. 33-letý lyžař od jezera Garda v sezóně bodoval 24. místem, tedy pouze 7 bodů na jeho kontě. Nedokončil ve Val d'Isère, nedokončil ani v tom prvním závodě právě na domácí půdě. A tady to bylo tip-top, že to vyšlo. Ale Prandini na 6. místě, sekunda 37. Tak možná si tu kritiku italských trenérů vzal teď k srdci, protože předvedl velice dobrý výkon. Možný závod teď čeká také muže s číslem 20, Alexander Sten Olsen. Kandidát na možná nejlepšího mladého závodníka. Špatná viditelnost v mlze už se zase malinko roztáhla. Teď ale na té hraně je to o něco lepší, než třeba při jízdě Krajana Sten Olsena, tedy Alexandra Omota Kildeho. Vypadá velmi slušně. Alexander Sten Olsen útočí na první pětku. 9. místo, nakonec ztráta 1,53 o setinku před Kristoffersenem. Ačkoliv jeho čas vypadal velice dobře v porovnání například s číslem 1 Žana Kranice. To ale s dalšími konkurenty nevychází. Und zwar im Jahr 2019 in Bielefeld.